Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Mašenky. Já už pomalinku začínám získávat poměrně zajímavé množství, tedy aspoň pro mě zajímavé množství žetonů. Vidíte 156 tisíc zelených žetonů, skoro 11 tisíc prkených žetonů, 4,5 tisíce uhelných, 2 tisíce železných, no a 50 žetonů naftových, ty jsem získal vlastně někde za nějaký obchod, protože ropu nebo naftu zatím ještě ve hře nemám. Ale to by se dneska mohlo změnit, protože můj takový hlavní dnešní cíl je skočit do další éry. Já už aktuálně bych samozřejmě mohl ještě zařizovat průmysl tady v té severovýchodní části, kde mám velké množství ještě dolů, lesů, pil, které nemám vlastně zařazené do toho svého jízdního řádu, do toho svého průmyslu. Na druhou stranu většina těch budov, které aktuálně mám, tak už jsou na hranici kapacity, ať už výrobní, nebo naopak té spotřební. No, vidíte, že třeba tady mi aktuálně visí 900 jednotek uhlí, tady naopak skoro 700 jednotek dřeva, tady zase nestíhám třeba úplně všechno uhlí zpracovávat, to samý tady mám velké množství nějakého uhlí zase na pile, prkna, dřevo, tak akorát. Takže já bych chtěl dneska skočit do další éry a uvidíme, co to udělá. Jedna z možností samozřejmě je, že mi to pomůže, druhá, že mi to úplně nepomůže. Já tady posílám ještě do depa několik vlaků, zejména vlaky, které jezdí a vozí tady ty železné profily. Je to z toho důvodu, že chci tyto lokomotivy vyměnit, chci vyměnit zase za nové vláčky, protože už mám ty, co jsou tam aktuálně, tak jsou poměrně staré. Vidíte, že stáří 26 let, mají potom daleko větší spotřebu, v tomhle tom případě je to uhlí, případně těch dřevěných žetonů a časem žetonů na naftu. Takže já když skočím do další éry, tak by to ten aktuální provoz nemělo ovlivnit a naopak se může stát, že třeba v některých továrnách mi naskočí další možnost rozšíření a to rozšíření mi třeba zrychlí tu továrnu. Hlavně, jestli mi třeba něco zrychlí tady železný důl na železnou rudu, protože vidíte, že tady třeba v této slévárně aktuálně vlastně visí to množství toho uhlí, protože navážím málo železné rudy. Vidíte, že teď se to tu trošku zaseklo, je to z toho důvodu, že právě vlaky, které vozí železo do té dílny na nářadí, se vracejí z toho depa. Měnil jsem tam lokomotivy, proto třeba tenhle ten vlak je tady na té páté koleji, i když jezdí pravidelně tady na tu první a druhou, když to budu počítat takhle směrem od toho nástupiště. Já tedy jdu skočit do další éry. Jak vidíme, na skok do další éry potřebuji 200 prken, není problém, 200 uhlí, není problém a 100 jednotek železa. Paráda, takže jsme v raném období nafty. Máme k vyzvednutí bonusový vláček. Podíváme se, co to je za bonusový vláček. Tady tenhle ten bonusový vláček. Ten uveze docela dost, no dejme tomu nic moc. Máme samozřejmě k dispozici aktuálně nějaké nové vagony. Co to je za vagony? Jsou to vagony, které uvezou tady k, řekněme, ropu, potom máme nové vagony, které uvezou naftu a potom tady máme zboží. Máme k dispozici nové lokomotivy, vidíte, že lokomotivy, které jezdí na naftu. No a hlavně, co je asi nejdůležitější, určitě se nám objevily někde nové továrny a podíváme se, kde nám nová továrna naskočila. Jedna z nových továren naskočila tady, což na jednu stranu není úplně ideální, protože má poměrně vysoký dosah znečištění. Na druhou stranu tady budu mít alespoň potom nějaké vlastně zase to zboží, plus tady vidíte, že získávám ropné žetony. Tady to není úplně ideální, protože tady i špatně budu dělat železnici, no možná nějaká auta. Tady máme rafinérku, paráda. Není tady někde v okolí ropný vrt, nevidím, takže rafinérka v pohodě. Jinak ve městech nám aktuálně naskočil obchod. Obchod přijímá zboží a generuje vlastně penízky. Tak, co máme dál, kde nového? Všude, kde vlastně svítí tady ta hvězdička, tak je to nové. Je tady nové město Říčany. No, tady ta rafinérie, nebo tyhle ty ropné vrty tady naskočily na hrozně krásné místě. No, to je paráda tady, tyjo. Tady přímo mezi tou hlavní dvojkolejkou
a tady k tou vlastně skoro vlečkou do toho depa. No, nic moc. Co nám naskočilo, kde dál? Tady k další rafinérka. Tahle ta rafinérka by byla možná i použitelná. Nevím, jestli tam nedosáhne na ní. Jo, dosáhne. Takže vidíte, že tohle nádraží dosáhne na tuhle rafinérku, což je super, protože tady mám poměrně velké nádraží a určitě je to fajn, ale chtěl by to tam vozit ropu. Já si tedy kouknu, kde mám ještě nějaký ropný vrty. Tady je taky rafinérka, tady jsou ropné vrty, takže to by možná mohlo být použitelnější. No a co tady ten severovýchod, že bychom se dostali sem? Tady by to šlo, tady je ropný vrt, tady je rafinérka, tady je potom následně továrna. Takže přemýšlím, že bych tu ropu primárně rozjel tady v tom severovýchodním bloku. Ale já se do toho nebudu pouštět po hlavě, do té ropy, protože samozřejmě, jak už jsem říkal, já bych se nejdřív chtěl podívat do těch továren, co mám, podívat se, co aktuálně vlastně potřebují, abych mohl případně rozšířit tu aktuální produkci, mít více třeba toho uhlí, koupit uhelné vlaky a tak dále. Naskočily mi tady také nějaké úkoly, testování, vyber možnost. Tak, dobrý den, jak jistě víte, uvedli jsme tuto dekádu na trh nejmodernější naftové lokomotivy. Právě jsme těsně před dokončením vylepšené verze našeho typu 52, který začínáme testovat v provozu. Při zachování stejných provozních nákladů se nám podařilo dosáhnout vyššího výkonu a vyšší maximální rychlosti. S těmito parametry je ideální k přepravě cestujících na delší trasy. Jelikož již naše lokomotivy používáte, chceme vám nabídnout k testování provozu náš prototyp 52+. Jak jsem již říkal, pro naše účely je ideální ho používat v přepravě cestujících. Pokud se vše zadaří, věnujeme vám další testovací lokomotivu 52+. Tak co, půjdeme do toho? Dovez pasažéry s upraveným vlakem 52+ do 6 různých měst. No jo, teď je otázka, ale jestli, co tenhle ten vlak potřebuje. Mám ho tady. Tady mám 52. Bonusový, takže tam bych nejspíš musel tedy, kde to máme, tady k, ano ne, dovezu, ale ten vlak bude jezdit na naftu a ty já zatím moc nemám, takže tam zatím nechám, tady k pouze politika, odvez 200 lidí z Mladé Boleslavy, vozím, tak surové ropy do jakékoliv rafinérie, jasně, a stavba kolejí, postav 200 jednotek kolejí. Jo, tak za 50 uhelných žetonů. Každopádně, questy já nechám, ale podívám se. Začnu tím, že se podívám, jestli mi přibyla nějaká možnost tady k dole. Bohužel, žádné vylepšení dolů na železnou rudu nenaskočilo a trošku zklamání. Trošku jsem čekal, že by tam mohlo naskočit. Tak, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Tady taky žádné vylepšení neskočilo. To je trošičku škoda, malinko jsem čekal, že mi tam nějaké vylepšení naskáče. To znamená, že to vypadá, že průmysl, který jsem měl, tak se víceméně nezlepšil. Tady trošku se nám zlepšila slévárna, kde máme vylepšení na další vysokou pec, což je sice fajn, ale ve chvíli, kdy já nemůžu vylepšit železnou rudu, tak je mi to opravdu skoro k ničemu, protože té železné rudy moc nemám. Ale tady je to krásný. Tady jsou ropné vrty a rafinérka hned takhle vedle sebe, takže tady bychom mohli vozit a začít s tím, že odsud budeme vozit tedy ropu semka do té rafinérky. No a z rafinérky potom musím převážet zboží do této továrny a v této továrně můžu vlastně z té nafty vyrábět zboží a hlavně můžu vyrábět další ty ropné žetony. A tam bych ty vlaky dostával kudy. Takže kdyby jeli tudy, takhle, tady by museli jeli projet s tímhle nádražím. A tady je ještě jedna. Paráda, tak tahle je úplně dobrá. Úplně dobrá, to je krásná věta. Ne, tohle je super, protože oni pojedou. Tady odsud pojede sem, takže tady udělám takhle okruh, který bude jezdit vlastně jenom tohle, což by šlo. No a potom tady odsud já potřebuji ty vlaky dostávat sem a zase zpátky, to znamená, že oni se můžou, vlastně tady budou objíždět tohle nádraží, potom můžou jet tudy, jako jedou s tou železnou rudou, tady bych pak udělal, aby případně objeli tohle nádraží a tady by se mohli dostat semka.
Jo, takže zkusím tohle rozjet. To znamená, tady máme ropný vrt, tak tam začnu se stavbou nádraží. Nám tady koukám, přibylo... Tak, co nám to tu přibylo? Vysokorychlostní koridor nám přibyl. No, vysokorychlostní koridor asi úplně stavět zatím nepotřebuju. Ale do budoucna bychom mohli, takže to znamená, já budu stavět tohle sto. Tady udělám stanici a udělám ji takhle. Udělám tady zatím jenom také dvě kole, myslím si, že to úplně bohatě stačí. Teď jenom doufám, že teda je tohle sto připojený k tomu, jo. Produkuje, koukneme se na vylepšení, další ropné ocelování určitě, ať tam rovnou máme tu produkci co největší a další ropné vrty taky můžu také určitě. Tak, ať produkujeme co nejvíce ropy, tady vidíte 3,5. Paráda, tady máme pošta, jo, tady totiž naskočilo nový město, nebo nenaskočilo, teď nevím, jestli ten Bohumín byl nebo nebyl. Ale možná naskočil teď. Tak, rafinérka, tam máme nějaké vylepšení. Máme tady k vylepšení, tady koukám propan butan, tak tam budeme získávat i nějaké zboží. Takže tady já udělám větší nádraží, protože semka budu jak vozit, tak odvážet. A ideální je, když se mi to nepotkává. Takže tady udělám 4 koleje třeba. Tak a teď, tady odsud, takže já bych to tady viděl jak, tady bych to viděl tak, že tady bych takhle stáhnul vlak sem, to by šlo, to znamená odsud, sem, sem, a tady mi na konci ujel kousek, takže takhle, takhle, tak paráda. Odsud bych ty vlaky vlastně stahnul víceméně všechny tady takhle tady trošku dál, abych mohl případně, anebo můžu tudy také kolem toho nádraží a ideálně by to bylo, já to zatím natáhnu sem, tady takhle spojit, takhle nahulváta to tu udělat, spojit to takhle, no uvidíme, možná by to mohlo jít, tak to znamená tohle z toho udělat takhle, tohle to udělat takhle a tohle to udělat takhle. Ale to už to zase mám spojený, že vlaky, které přivážejí, jsou na tom stejně jako vlaky, které odvážejí. A tomu jsem se chtěl vyhnout. Takže uvidíme, zatím to nechám takhle. Tak, tady tuhle tu kolej, já bych udělal malý tunel. To znamená třeba tady bych udělal takhle. Tak. Ne, tak tady. Vždycky problém, když jsou ty koleje křivý, nebo šikmý, řekněme. Tak, a odsud bych to vlastně táhl semka. Stejně tak tady odsud bych to natáhl sem. Takhle. Takhle. Tak, tady odsud bych to připojil sem. Tak, paráda. A tohle to by šlo sem. Tohle to by šlo sem. A tenhle ten by šel takhle, to znamená tohle by byla vlastně kolej, na kterou bych navážel tu ropu a tam by potom tedy nemělo docházet k tomu, že by se mi tam ty vlaky hromadily a případně, nevím, jestli se mi to tedy povede tady k vytáhnout a ještě udělat i tu druhou kolej na to navážení, ale zkusím, uvidím, jestli se mi to povede, mělo by, tak, to znamená sem budou navážet, odsud budou odvážet. Tady ještě musíme spojit tohle, takže to bych udělal takhle, semka, semka. Tak, to znamená, že aktuálně by to mohlo fungovat, trošku uvidíme, co bude dělat tohle křížení. Tohle je jenom do depa, takže to by tam tomu úplně vadit nemuselo, tam zase takovej ohromnej provoz nebude. Já semka dám jenom takhle chytrý křížení, aby mi tam ty vlaky nezůstaly v tom viset. Tak, paráda, takže tady teď dáme tohle a dáme to takhle, to by bylo celý, tak tady přidám tohle, tady semka bych dal, i když ono je to v celku jedno, ale ne, dám sem tohle, protože tady je to vlastně jedno, on když zůstane vyset tenhle ten vlak, tak zůstane automaticky vyset i ten druhý vlak, tady to ještě můžu dělat takhle, to trošku urychlím, tak tady takhle, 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 takhle,
paráda, semka tohle, to samý semka tohle. Tak, tady dáme tedy tohle, tady dáme tedy tohle, tak, jo, tady by to šlo, tady ještě můžu dát jednu také úplně za tu vyhybku, ať to tam co nejvíc urychlím. Tak, tady je to hotový, ještě tohle z toho nádraží, takhle. Tak, mám si vyzvednout odměnu za stavbu kolejí, tak si vezmeme, já něco tam bylo 50 jednotek uhlí, nebo kolik, tak a tady taky ideálně hned za výhybku dát návěstidlo, abych to tam co nejvíc urychlil. Super, takže tohle to by bylo. Můžu tedy koupit první vlak, který by mohl vozit právě tu ropu. A já koupím asi tady, na to bych použil asi tuhle tu, řekněme, uhelnou lokomotivu. Mám uhlí docela dost, takže uvidíme, co to bude dělat. Koupíme vagony. Vagony tady bych koupil asi tyhle. 1, 2, 3, 4, 5. Nevím, jestli ještě třeba by uvezla ten malej, ne. Takže 5 vagónů. Ten se prodám. Super. 5 vagónů tahle lokomotiva uveze. Její trasa bude jednoduchá. Její trasa bude sem, kde budeš čekat na naložení a potom pojedeš sem. Tak, můžeme tě pustit. Uvidíme, jak to bude nebo nebude fungovat, já věřím, že to bude fungovat. Tak rovnou dám samozřejmě to, že tenhle ten vlak zduplikuju jednou a zduplikuju ho dvakrát. Pustíme. Tak, takže aktuálně bych měl tedy už začít s výrobou tady té ropy. No a teď odsuď tu ropu, budu potřebovat tudy takhle. Tady by se mi možná líbil také udělat ještě most. Sice jste psali, že to trošku hyzdím, tady ten, toto je tohle, nějakou tuhle zátoku, ale jo, zničeno vozidlo, srážka. Jo, děkuju, tam se taky vlastně psali, teď když si to vybavuju, tam jste psali, že mám ty návěstidla moc blízko, blízko k těm kolejí, těm přejezdům, přechodům, nebo přejezdům, řekněme, a že kvůli tomu to tam ty vlaky ničí, nebo ty auta ničí, že vlastně šraňky nestihnou spadnout, takže díky za tip. Na tom jsem zapracoval, to jsem snad opravil, jinak když si také kouknu, jestli se mi to někde nějak extrémně nehromadí, myslím si, že ne, nikde nevidím, že by byla nějaká zácpa, všechno vypadá, že tak nějak jezdí. Tady samozřejmě je třeba vozit více a více uhlí. To je trošku škoda, trošku jsem očekával, že bych tady třeba ten uhelný důl mohl v této éře vylepšit a nemůžu. Takže tam je samozřejmě trošičku tohle to škoda. Na druhou stranu ještě by šlo vozit uhlí třeba i rovnou tady z této stanice. Jo, jde tady o tu slévárnu, do téhle z té slévárny vozit další a další uhlí. No a já když jsem u té slévárny, tak samozřejmě já bych měl i dostatek tady železa, tak já si naklonuju ještě pár vlaků a naklonuju si ještě tyhle ty vlaky, co tady vozí tyhle ty. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Tak si naklonuju ještě tyhle ty vlaky, abych tady jezdil dostatek, ty vlastně odsud odvážejí, říkejme tomu nosníky a vozí to dolů do té dílny a nikde se vlastně nepotkávají tady kousek jedou vlastně po té osobní trati, ale vidíte, to tu můžou také oběc, těch osobních vlaků tu asi není tolik, takže tam by to teoreticky mohlo chvilku dělat problém, ale myslím si, že zase tak velký problém to dělat nebude. Tady určitě to chce dát co nejblíže k vyhybkám, vždycky návěstidlo, abych to tam dlouho nezdržoval. Tak a já se teď podívám tady zpátky sem. Mě by se opravdu líbilo to tady poslat a tady je vlastně tahle ta továrna. Takže k téhle z té továrně já udělám nádraží. Jedna, dva, dám tři. Tak tady by se mi možná líbilo, když bych to trošku tady srovnal, jenom také o kousek, tady ještě tenhle ten kousek, možná ještě také tenhle ten, super. Tak, 1, 2, 3, takže tady odsud já se pak dostanu sem, a tady natah tunel, takhle, tam to nemusí padat ani tak špatně, je to skoro i přirozený, řekněme, skoro. Tak, takhle a odsud, ne,
Je, já se tam nedostanu, jo. Tady jo. A tam k tomu se dostanu jak? Nedostanu nebo dostanu? Až tady odsuď. Tak ještě jinak, já uberu tohlensto. Posunu to, tohle taky. Posunu vlastně to nádraží, takže tady tohle já umažu. Tady taky tenhle ten kousek smažu. Tak, tohle to posunu sem. Teď už bych měl být schopný to takhle připojit, jasně. Tak, tady dodělám tu stanici, co se vejde, aspoň také ještě tenhle ten kousek. Paráda. No a odsud vlastně ten vlak přiřadím nebo připojím tady na tu hlavní trasu. A to tak, že tam připojím, vlastně on může jet tudy. Tady takhle sklidně to může objet a takhle ho semka napojím. A budou se tady připojovat a budou jezdit vlastně tady ty nákladní vlaky. Neměly by se, doufám, nějak extrémně brzdit. Uvidíme, pokud jo, tak bych tady ještě chvilku je tahnul vedle sebe, ale snad by to zase takový problém být neměl. No a tady to vlastně ještě spojím takhle a spojím to takhle. Tak, takže tohle je jasný. Semka budou vozit tu ropu a budu získávat tedy ty ropné žetony, abych mohl mít potom buď lokomotivy na ropu samozřejmě, anebo případně i nějaké vylepšení, jestli časem bude. Takhle. Tak, no a tady k otázkou, jak říkám, mi se líbilo, asi to udělám. Protože tady zase to tahnou tudy, tady přes to nádraží. Myslím si, že když bych to udělal, tak to tady je, tady. Takže kdybych tady udělal tohle, ale udělal bych tu asi tady klenutý, ale já zatím nemám ocelový nosníky, kamenný most možná, nebo kamenný viadukt 80, ten by tam nemusel vypadat tak špatně, já stejně zatím nemám vlaky, které by mohly jet víc než 80, tady jenom si trošičku zarovnám tohle, tak, no a tady vlastně aktuální úkol je tohle to udělat takhle a takhle. Super. Tak s tím, že tady dokončím návěstidla, tak paráda, tady ještě dokončím koleje, takže to tady natáhnu také na rovinku sem, s tím, že tady vlastně zase návěstidlo, hned tady k vám koukám tři vedle sebe, tak tady si myslím, že můžu tohle a klidně tohle umazat, dát návěstidlo sem. Tak, super, tady ještě můžu dát třeba semka návěstidlo. Takže tohle to by aktuálně mělo znamenat, že bych měl být schopen udělat vlaky, které budou pro změnu odsud odvážet vlastně tu vyrobenou naftu, nebo já tomu budu říkat naftu, a tu vozit tady do této dílny. No, tak to zkusíme zprovoznit. Takže tady odsud, tady vlastně pojedou stejně jako tyhle ty vlaky. Tak jo, takže jdeme na to, já použiju taky ty stejné lokomotivy, to znamená tyhle ty, a zkusím začít s dvojcí a uvidíme, jak to půjde. Takže já tady tohle si můžu vypnout, vagony potřebuju tady ty, takže klidně můžu tyhle ty, proč ne? 1, 2, 3, jo, ale já musím házet sem, 1, 2, 3, vejde se ještě další. 4, pátej tam už nejspíš nedám, podle všeho ne, ale dám ho semka, 180, 220, 260, 300, tak mě jenom zajímá, 300, kolik ta lokomotiva, tak, 240, znamená tady k... No nic. Jak to tady je? Jak poznám, kolik? Klidně mi určitě můžete trošku píchnout. Jak poznám vlastně, když tady u té lokomotivy mám 300 tun. Jo, tady. Takže 300 tun uveze. To znamená, že vlastně... Nebo to je aktuálně, kolik veze? Jak to je? Jo, to je aktuální. A jo, tady 306 tun na stoupání. Jo, takže 306 tun ona dá na stoupání, takže bych měl aktuálně vést 306 tun bez nějakého, řekněme, postihu. Tak jo, takže takhle 4 vagony, 300 tun,
A to je 12, 12, 12, to je 840 jednotek. Tak a pojedou, no, pojedou sem. Tam naloží. A potom pojedou sem. Tak, start. Já můžu vlastně z toho depa, kde máme depo, tady máme depo, tak já můžu také vystartovat všechny ty vlaky. Paráda. Takže já jsem se moc ničemu jinému vlastně nevěnoval, ale aktuálně vidíte, že rafinérka funguje, že opravdu už sem najíždějí první vlaky a začíná tady první výroba. Vylepšení. Klidně můžu dát vylepšení. Já bych asi tady šel spíš do druhé frakční kolony, ale ještě kouknu, jestli nemáme nějaké nové vylepšení, nemáme, ale určitě bych tu udělal sklad, abych zvýšil kapacitu, to samozřejmě určitě. Tak a taky ještě nákladní nádraží, protože tím také samozřejmě zvýšíme tu kapacitu, takže to můžu dát také vedle skladu. Ale možná by to bylo lepší naopak, ale to nevadí. Tímhle s tím bych měl zvýšit sklad, že se sem vejde 750 a 750. Tahle budova vlastně neprodukuje žádné žetony, respektive mohla by produkovat žetony, když bych tam dal tady tu výrobu pro panbutanu, tak já ji tam dám, ať i tady dochází k nějakému generování žetonů a potom odsud teoreticky můžu odvážet to zboží a já bych ho mohl vozit semka do nějakého meziskladu. A odsud tady je třeba, vidíte, obchod, on ten obchod taky není všude. Tady je obchod, tamhle obchod a odsud třeba z toho meziskladu ho odvážet autama, možná by to šlo. Každopádně tohle to vypadá dobře a tady tenhle sen už nakládá tedy tu první, nakládá tu první ropu 48 a jede s tím tedy do té výrobny, do té dílny na ty nástroje. Takže tady to vypadá dobře, co tahle ta jede naplno. Tam chybí výdřeva štol, no přemýšlím, že výdřevu štol, protože tady v těch železných dolech moc materiálu aktuálně nemám, takže výdřeva štol by se tam mohla hodit. Tak jo, takže koukneme ještě na tohle sto. Tak jasně, tady tohle sto křížení, kudy teď pojede. Oni budou tady na tom úseku nejspíš dojíždět tyhle ty vlaky, které jdou předtím, protože nemají stejnou rychlost. Na druhou stranu, oni tam zase nejsou tak velké úseky, aby je to extrémně zdržovalo a navíc oni stejně potom dost často jako uhnou jinam. Takže tenhle ten to bere tudy, po tomhle tom mostě, tamhle vlastně zajede dolů do tunelu a bude v tu chvíli vlastně v té továrně a v té továrně začne generování. Já se kouknu, co tahle továrna mi ještě dovolí. Tahle továrna by mi dovolila ještě barvírnu, takže ji tam můžeme postavit. A tady hnojiva zatím ne. Tak a první tedy, pokud se nepletu, tak první vlak s naftou přijel do továrny, vykládá a začíná okamžitě nějaké generování, které je poměrně rychlé, generování těch diesel žetonů, no a těch žetonů s tím zbožím. No a žetony se zbožím, kam bych je mohl vozit? Tady zboží nechtěj, tady chtějí zboží třeba v rakovníku. Zase za zboží budu dostávat penízky. Teď je otázka, vyplatí se mi to dostávat za zboží penízky, nebo se mi to nevyplatí? Těžko říct, výhoda je v tom samozřejmě, že se vám ta výroba nezastaví. To je docela fajn, na rozdíl třeba od jiných her nebo jiných mechanismů, tak když máte plný nádraží, jako třeba tady já mám plný nádraží, mám tu 750 jednotek železa, tak ale stále mi to generuje žetony. Jediný, co mi to negeneruje, tak je to železo, ale žetony stále generuju. A upřímně řečeno, mě v tuhle chvíli jde hlavně o žetony. Protože to, že mám dostatek železa nebo velké množství železa, to mě v ničem nebrzdí. To jenom znamená, že potřebuji třeba více vlaků, abych to železo stíhal odvážet a měl pak i více těch železných žetonů, že to můžu zvýšit. Ale horší by bylo, kdyby mi to vlastně řeklo, hele, tady máme plno, my nemůžeme pracovat, my nemůžeme vyrábět a zastalo mi to i generování těch uhelných žetonů. Myslím si, že tohle by bylo ještě o úroveň vejš, nevím, jestli to teda v nastavení jde někde nastavit tohle. To bych teď aktuálně asi kecal, když bych řekl, že to nejde, nebo když bych řekl, že to jde, protože tím si opravdu nejsem jist. Ale vidíte, že jsem ten počet těch diesel žetonů poměrně radikálně zvýšil během, opravdu během chvilky, jo. Což je fajn, tady produkuju všechno, vidíte, že té ropy sem vozím více, než jí stačím zpracovat.
Takže tady můžeme určitě třeba postavit ještě druhou frakční kolonu. Proč ne? Můžeme to tu také rozšířit. Tím ta výroba je zase větší, i když vidíte, že ona samozřejmě zase až tak extrémně velká není. Dělá to i nějaký žeton, dělá to tady dost tedy té ropy. K tomu bych pak mohl postavit další vlak a když jsme už u toho vylepšování, tak vidíte, že už jsem tu postavil všechno, i výzkum. Ne, výzkum ještě ne, takže tady můžeme klidně postavit i výzkum a tím zase ještě zvýším tu produkci, což taky samozřejmě by mohlo hrát roli. Tak, takže tady mám absolutně aktuálně největší rafinérku, jakou mohu mít. Takže tam by to měl být fofr v té výrobě. Možná by to pak chtělo přidat ještě další vlak, abych měl i více těch žetonů, protože je to poměrně dlouhý okruh. Tady v tuhle chvíli může samozřejmě a bude docházet k určitému sjíždění v tomhle místě. Tam přemýšlím, tam by to možná šlo ještě vyřešit tak, že by tenhle ten vlak to podjel někudy tunelem, aby se vlastně tenhle ten, co jezdí sem, tak aby se tu s tím nekřížil, aby se tady křížil vlastně jenom ten, který se napojuje tady dál na tu kolej. Ale ne, aby se tam křížily i tyhle ty, jo, protože to si myslím, že by tady do budoucna mohlo dělat teda velký problém. Takže tam asi na tomhle tom trošku zapracuju, trošku vymyslet tady k překřížení tohohle vlaku semka do té stanice. Tak, jinak to asi z dnešní epizody bude všechno, takže jsem trošku popojel. Já tady si můžu vyzvednout odměnu za dostatek tohohle, můžu si vyzvednout odměnu za tohle. Zboží převez 300, kolik? Převez zboží do 3 různých měst a dej si pauzu. Cestuj 5 minut z pohledu vlaku. Odměna, nevím. Tak na to se pak určitě podíváme někdy. Každopádně tady ke zboží a dostanu za to zase nějaké žetony do 3 různých měst. Pouze politika, tady je 123 lidí odvezeno z Mladé Boleslavy, to postupně naroste. Tak jo, ode mě je to pro dnešek všechno, trošku se mi to tady pohlo, rozšířil jsem tedy ten průmysl, tu výrobu o další žetony, trošku jsem opravdu čekal, že budu moct třeba ty železno-rudé, rudské doly, respektive doly na železnou rudu, abych se do toho nezamotal, ještě vylepšit, protože tam aktuálně opravdu mám trošku problém, hlavně, kde to je, tady v tomto nádraží, v této slévárně. Na druhou stranu vidíte, že i těch železných žetonů mám dost, když se kouknu na nějakou bilanci, tak za minulý měsíc provoz vozidel 400 jednotek uhlí, výroba 903, to znamená více než jednou tolik, penízky také naskakují, takže všechno to tak nějak naskakuje, všechno to letí nahoru, určitě pak to bude chtít zase nějakou velkou renovaci vlaků, ve chvíli, kdy budu mít dostatek a zajištěný dostatečný přísun těch fialových žetonů, tak můžu pak přejít na motorovou trakci, hlavně někam právě, co se zase stalo. Zase vozidlo zničený, jo ne. To mi furt říká, že tady mám ten bonusový vlak, já vím. A chtěl jsem se podívat ještě poslední věc. Podívat na depo, jestli tady nemám nový autobusy, protože mám. Přemýšlím právě a potřebuji do těch vzdálenějších měst nový autobusy. A mám tady nový autobusy, takže na ty já se potom zaměřím. Vozidla na zboží, tady mám taky, uvezou 3 jednotky, to by taky mohlo pak stačit, jak jsem říkal, na rozvoz třeba z nějakého toho skladu rozvážet zboží pomocí aut, takže to by mohlo úplně bohatě stačit. Co tady k tohle to, mám to vylepšený naplno, nebo tady ještě výdřeva štol, tady by taky šla ještě udělat výdřeva štol, vozit tam prkna, ale zase na druhou stranu úplně aktuálně není kde brát prkna, protože tady jedu na max a vidíte, že moc prken tady není. Takže na výdřevu štol aktuálně není úplně kde brát. Tady to chce, no a ono víceméně už tady zase, že jo, nezrychlím. Uhlí tam mám, kmenu je tam dostatek, takže opravdu by to spíš bylo o tom ubrat množství odvážejících prken, protože výrobu nezrychlím. Výrobu už tady nezrychlím, možná o trošičku, protože teď ty klády přijedou, chvilku je tu prodleva, ale to je tak malá prodleva, že to nestojí snad ani za to dávat tam další vlak. Tak jo, pro mě je důležitý, že také při tomhle z tom pohledu mi přijde, že to všechno jezdí skoro, tady jsem to trošku zasek,
Tady samozřejmě je problém v tom, že tyhle ty vlaky uhelné se sjíždějí tady s těma osobníma vlakama. Což ještě trošku vyřeším. Určitá možnost je samozřejmě to uhlí začít vozit i z tohohle dolů. Semka do toho nádraží a asi na to přejdu. Protože za prvý tady mi to uhlí poměrně rychle odchází. A za druhý koukám, že tam teď nemám ani vozidlo, které by tam vozilo prkna. Že nejspíš to bude jedno z těch sražených. Ale to si necháme na příští epizodu, takže příště bych se chtěl kouknout tady na to vyřešení tohoto uhelného problému. A jinak ostatní vypadá, že jezdí, že tony naskakujou, takže to všechno vypadá tak, jak by mohlo. Mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Kricak u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.